Čau, další video z Temu. A taky bych chtěl pozdravit svoje velké fanoušky Davea a Niky a taky Máru a Lucku. Jdeme rozbalovat! Tady tohle. Tak jo, čím začneme? Začneme třeba tady. Tady máme voňavky do auta. Koupil jsem celkem 3, měly by tady teda být 3. A 3, doufám. 1, 2, 3. Jsou to takové se stromem života a chceme to právě jakože já, přítelkyně i mamka. Tak. Další věc. Další věc je taková blbůstka na led. Naleje si do toho voda, zavře se, jo, a pak by to mělo fungovat tak, že vlastně se to takhle otevře, takhle se to pomačká a vypadnou z toho malé kostičky ledíku. Tak to možná můžu rovnou dneska zamrazit a uvidíme. Jo. Luminescenční kamínky jsem koupil jen tak for fun, že to zkusíme na zahradě, jestli to bude fungovat. To vlastně, teď to možná se rovnou nasvítí, tak třeba to bude svítit. Jo, pak jsem koupil ventilky. Za pár korun prostě, jen tak prostě pro srandu. Sakra, kolik toho je? Tohle mi poslali asi víckrát, ale to nevadí. Ventilky, které by měly svítit, když se točí kola. Třeba to bude svítit, nevím teda, jak to přesně má fungovat. Nevím, jak to funguje. Na to možná přijdu. No, když už jsem byl u toho nakupování, tak tady jsou takový ty na hajzl, že to se vymáčkne vlastně. A nějakou dobu to tam je. Mám 5 těch balíků, asi za kilo. Pak tady jsou vlastně bůně do auta zase. A to je do takový, jak to je taková voňavka, kde se to vlastně skrz větrák ještě takhle točí a voní to po celém autě. Je zase něco. Aha. GPS asi, lokátor. To chci zkusit, to mě zajímá. Minimálně aspoň na klíče, na psy, na cokoliv. A to zabalíme potom, nebudeme zdržovat. To je co? Redukce z klasického USB na USB-C. Jelikož můj počítač nemá C, tak jsem si koupil tady to. Pak tady něco pro ženu.
šponky. Motýlek. 2 motýlci, jo, to je tedy ještě modrý, nebo fialový, asi fialový, sorry, jsem slepej. Ty vole, to průží. Jo, tohle by měly být ručníky pro psy. Speciální. Doufám, že to bude. Tady vlastně je na krk. Jo, takhle se to zapne okolo krku. Už teď vidím, že asi ta jedna jí to nepůjde, protože tady do toho fakt krk nestrčí. Ale třeba to půjde ještě nějak roztáhnout. A vlastně kolem těla se to chytne tady tím suchým zipem potom. Tak. Já mám 2 úplně stejný. Tak. Tady by měla být asi poslední věc. To tak vypadá. A to je takový zajímavý přístroj na Super, jsem si propích prst. Rozfoukání ohně. Takhle. Jo, takhle. No, to fouká. Na mých vlasech to asi vidět nebude, ale docela to fouká. OK. Je to všechno? Je to všechno? Tak se mějte zase u dalšího. Čest!